Milí diváci, vážení občané, vítám vás u květnového videozpravodaje obce Štarnov. Chtěl bych moc poděkovat za pozitivní zpětnou vazbu a odkazy, které jste mi nechali na sociálních sítích. Jsem rád, že se vám tenhle formát líbí. Dívejte se a dejte zase vědět. Na kompostárně máme nachystaný pro vás nový přetříděný kompost a je připraven k odběru. V praxi můžete vidět nové stroje, které slouží ke zpracování kompostu. Na tyto stroje jsme získali dotaci. Jedná se o překopávač a třídicí lopatu. Chtěl bych poprosit všechny, kteří k naší základní škole přijíždí autem, aby k zaparkování využili zbudovaného parkoviště a nevyjížděli nám na nový trávník. Vybudovali jsme tady kamenný mulč a pás keřů, který má tomuto zabránit. V obci jsme označili 3 památné stromy, jsou to staleté lípy, 2 z nich najdete za kostelem a 1 v Záhumení u hřbitova. Obec Štarnov zpracovává nové webové stránky, které budou v provozu od začátku července a s tím je spojena i nová mobilní aplikace v obraze, která nahradí původní Munipolis. Cenová politika Munipolisu se nám příliš nelíbila a rozhodli jsme se pro změnu. Myslím si, že aplikace v obraze vám přinese i nové zajímavé funkce. Stejnou aplikaci používá i naše základní škola, takže chceme tyhle věci propojit, tak aby se dali sdílet události, kalendáře a vlastně ty systémy byly spolu ve shodě. V květnu jsme popřáli maminkám k jejich svátku. Zúčastnili jsme se zájezdu s našimi seniory do Zlínského kraje. V knihovně jsme pasovali naše prvňáčky na malé čtenáře a společně s hasiči jsme oslavili Den dětí na hřišti. Krajská komunikace směrem k nádraží. Obec zaplatila a nechala udělat projekt. Letos byl projekt dokončen a nám se v květnu podařilo získat stavební povolení. Budeme tlačit na Olomoucký kraj, aby tuhle investiční akci spustil co nejdřív. Je potřeba generální rekonstrukce, obec bude řešit chodníky, na které samozřejmě budeme shánět vhodné dotační prostředky. 23. května proběhla v našem kostele svatého Mikuláše Noc kostelů. Byla to krásná akce, na které jsme se zaposlouchali do tónu varhan a mohli jsme se dozvědět něco o restaurování oltáře z prezentace pana restaurátora Rohlíka, který nás seznámil s tají restaurátorské práce. 28. května se sešlo zastupitelstvo k veřejnému zasedání. Hlavním bodem programu byla záležitost vybudování dětské skupiny Štarnov. Obec má požádáno o dotaci na tuto akci, která se blíží investičně 20 milionům korun. Můžeme získat přibližně 80%. Dotace je na dobré cestě. Zastupitelé rozhodli o výběru zhotovitele a v průběhu prázdnin by se stavebně akce měla spustit. 13. června vás zvu sem do areálu na hřiště, bude tady zábava s vám dobře známou kapelou Kalibos. Přijďte si užít rokový večer a bavit se. A drobnou novinkou je doplnění odpadkového koše před kostelem. To je z dnešního dílu všechno, díky, že jste se dívali a já se budu těšit u dalšího videozpravodaje někdy o prázdninách na viděnou.